Takže čau, tady vás vítám u dnešního videa. A dneska to bude z e-fotbal. A bude to, já si tady ještě něco, vyzvednu. Dneska si zahrajeme normální přátelák. A dneska si normálně zahrajeme nějaký přáteláček. France. Bude hrát proti týmu, kde je prostě tým je Itálie, která to v téhle době nemá moc lehké. Ale náš tým vypadá pěkně. Abych řekl pravdu. Ale Kamavinga musí jít do hry. Přesto žádný vlak nejede. Kamavinga je důležitý. Ten možná nastoupí do brány. Ne z Kamavinga. Protože Kamavinga, ten je důležitý hráč. A dneska musíme Itálii porazit za čertou loket. Dneska to musíme rozdrtit. A bude Giroud rozehrávat Kamavinga. Griezmann. Topol. Já byste si říkali, že to se vrátí ne! Já už myslel, že to tam dojde. Koukněte se na to. No byly centimetry. Ty vole, škoda. Griezmann. Jo, přesně tam jsem chtěl. Jo. Konatem. Škoda, Dembele už to nestihl. Čas 13:38, stav je stále 0:0. A Itálie, Francie zatím zajímavý zápas. Francie se nedostala ani jednému nebezpečnému útoku, ale teďka se můžou dostali se. Obrana Francie skvěle zapůsobila. Kylian Mbappé, Griezmann, Giroud. Giroud. Nepřekonáme do radu. Nikola Barella, Berardi, ty vago, Di Lorenzo, toho znám. Jak neupáme ta... Ne, nesmíme, dobré, nedali góla, to je to hlavní. Ty vago, ale teď to nestává se góly. Teď jsme měli štěstí, aby šli Italové. No, Italové by šli do útoku. Počkejte. Já něco zkusím, protože... Ne, nejde. Takže tady vizuální kamera nejde. Už je trošku vadí, ale to jsem třeba nechtěl. Tohle. Ne, jsem chtěl. Ne, to taky ne. Jo, tohle jsem chtěl. Ano, pěkně, obrana. Dobře. Stále jsme na míči, Dembele. Giroud.
počkejte. Dobré, můžeme stále, jdeme do toho, ne, pojď, dobře. Ještě raz, ne, dejme tomu důvod. Kamavinga nemůže hrát v poli, ten musí hrát v bráně. Ano, musí. Ne, prostě ne. Prostě uděláme to takhle, ať si taky zahraje. Prostě přesto. Takhle to musíme hrát. Co jsou kluci v útoku unavený, oni už nechtějí hrát? Mě nahradíme. Jdem na to. Kamavinga bráně. Substitution for France. Number 9, Giroud. Coming on to replace him is... Giroud hrál docela dobře, ale byl unavený a tak jsem ho radši nechal odpočnout. Když se náhodou něco stalo, ty vogo, to nechytí Kamavinga, já vám už to říkám. To prostě on nechytí. Naše obrana teďka zaspala. Výborně, víme Kamavingu v pohyby v bráně, Major. Teď se tam bude muset dlouho pohrávat. Dembele. Griezmann výborně. Griezmann. To je to tam. 1-0. Tady to mají kebabci z Itálie. Pageťáci už tam čekali, že to neprojde. Ale Gigi Buffon to pustil. Takovej pizza špageťák. Špageťáci, který to máte, kdy já bych si dal teď klidně špagety se sírem a kečupem. Tady to máte. Griezmann vám tam poslal. A vaše říce zavlnila. Já si budu vázník. Špageťáci jedni. Herlený. Goat is good, Ronaldo. And Haaland. And Mbappé. Výborně, Kylian Mbappé. Griezmann. Kulmuany. To nebylo offside. Tak prej, ne. Tak prej. Ty bobo, ale ty. Ježíš, do něčeho. Ježíš, jak. A jdeme na to. Jak mě máš bojuje. Teďka dostaneme góla, jestli vyskolej. Oh no, výborný. The attendance for this match was 71,649. Výborně, Griezmann, ten má teďka dobrou selekci pohybu. Já to věděl. Dobře, Maďan. On dokáže hrát i to. Kulmuany. Aspoň růže. Kulmuany. Vysvěl, ale zablokované to tam bylo. Substitutions taking place. Druhý rok pro nás. Teďka to najít Griezmann kopl dobře. Major mohl dát góla. Tak to jsem neviděl. Major mohl dát góla. Škoda, Major mohl dát góla. Sakra. Tady to máš, kebabe, pizzáři z toho, vlastně kebabu nejsou kypáři. Kylian Mbappé, solista největší v historii lidstva. Tak na žlutou. Keep him back. On tam složil ze zadu a už to naštěstí.
Ještě raz. Nic, no. Zase, ale zase. Griezmann, teď co? Ale ta jsem to už až teď. Ty vogo, za co zase? Za to úplně, jako jo, no, jako to úplně mohu dát trestku. Nevadí, Substitution nevadí. in progress. Majon před brán, Majon. To by mohlo dobře dopadnout. Majon na hlavice. On to nedal. Druhá šance jeho z rohu. On to nedal. A tady v tomhle zápase není prodloužení, nebo já hnům, asi jsem to viděl. Tak nic. Jdeme na to. 4 added minutes has been No a je to penalta. Penalta a to bude žlutá, ne? Ty vogo, Kamavinga, ne. Ten to nesmí chytat, ten to nesmí. Já jsem blbej. Já vím právě. Já to neviděl přes zprávu. Ale furt ještě žije šance. Furt ještě žije šance. Jdeme do toho. Jdeme, pojďme. A rychle do lajny. Majon, dobře. Dembele. Griezmann. Kulumuany stále. Je to tam! A v té době i pár rubky dali góla. Je to tam! A v té chvíli i pár dubky to prohladilo. Tu samou sekundu, stejnou minutu. Úplně. I pár dubky dali gol Olomouci na 2-1. Jo! A my jsme vyhráli. Wow, že to nevyhrál. A on to zvládl. A tady to úplně vyprodal. Je to tam. A tohle bylo úplně vyprodané brankářem. Donnarumma se může stydět. Je to tam. Vyhráli jsme skoro na to. Vyhráli jsme 2-1. A já se tohle chvíli s váma v tomhle dnešním videu končím. Doufám, že jste si tohle video užili. Já docela ano, ale čau.